Český rozhlas slaví 100 let od začátku pravidelného vysílání. V roce 1923 se vysílalo ze stanu na letišti v pražských Kbelích. Signál se šířil díky rádiovým vlnám a na stejném principu funguje dodnes. Český rozhlas vysílá už na 24 stanicích. Aby se tak signál dostal ke všem posluchačům, musí projít i takzvaným přepojovačem. Teď se nacházíme v místnosti nebo v technickém prostoru, který se jmenuje hlavní přepojovač Českého rozhlasu a je to takové mozkové centrum, protože všechny signály ze všech studií, nejen v budově na Vinohradské, ale i z regionálních studií, tak se tady potkávají, propojují se mezi sebou a odcházejí dál na ty distribuční platformy k posluchačům. Kdyby jsme měli tedy technicky popsat vlastně tu cestu signálu, tak on sem dorazí z jednotlivých stanic, co jsme řekli, co se s ním tady děje dál? Ten signál se zpracovává v takzvaném modulačním procesoru, který upravuje hlasitost a barvu zvuku, vyrovnává dynamiku a takto upravený signál potom prochází dál do enkodérů jednotlivých distribučních kanálů. Jsou to právě skupiny enkodérů pro VKV vysílače, pro analogové vysílání, potom pro digitální vysílání DAB+, a také pro televizní vysílání satelitní nebo pozemní, to znamená standardy DVB-S2 nebo DVB-T2. A kolik takových enkodérů tady máte? Je to dáno počtem stanic, které Český rozhlas vysílá, těch je 25, takže pro digitální rozhlas DAB je tady dokonce 26 kanálů, pro satelit 24 kanálů, do televizní platformy DVB-T dáváme 10 programů a na VKV vysílače samozřejmě všech 24 kanálů. V tomhletom stojanu konkrétně jsou enkodéry pro digitální rozhlasové vysílání DAB+. Ty enkodéry jsou pro každou stanici 2, jako hlavní a záložní, a je to z důvodu teda větší spolehlivosti a redundance. A to je vlastně tady relativně nová technologie, ten DAB. DAB je asi nejnovější rozhlasová distribuční technologie, je na to potřeba nové rádio, které má tu podporu DAB+, a hlavní výhoda je, že to je daleko více stanic a i lepší kvalita přenosu. Kde se nacházíme teď a co tady je k vidění? Hlavní přepojovač je technicky obsluhované pracoviště, takže teď jsme na té obslužné části, kde kolegové v nepřetržitém provozu řídí vysílání, dozírají na to, že všechno probíhá správně. Ten přepojovač, ten box se řídí vlastně počítačovým rozhraním, počítačovým programem a všechny signály jsou tam označené nějakými tlačítky a manipulace, vlastně spojení toho vstupu a výstupu se provádí přes počítač. A konkrétně třeba tam na tom monitoru, tak co vidíme tam němi? Tak ta zelená tlačítka, tak to jsou výstupní signály, ta fialová tlačítka jsou vstupní signály, a pokud chceme nějaký signál propojit, tak se vlastně napřed označí ten výstup, na který chceme něco připojit, vybere se patřičný vstup a potvrdí se příkaz tlačítkem Take. Signály je možné samozřejmě i poslouchat, měřit jejich úroveň, kontrolovat tady vysílání a i přenosové linky a signál ze studií. No a tady to jste označil jako srdce Českého rozhlasu, tak co konkrétně je tady ten přístroj? Tak toto zařízení konkrétně je matice, nebo Matrix se to dá také označit, a je to vlastně zařízení, kde se opravdu ty kanály fyzicky potkávají, všechny ty optické kabely tady přinášejí jednotlivé signály dovnitř a po nich zase ty signály odcházejí ven. Kapacita toho přepojovače nebo té matice je 2500 vstupních a výstupních signálů a můžeme si to představit jako takovou křížovku, kde v řádkách jsou třeba vstupy a ve sloupcích jsou výstupy, a pokud se tam do pole namaluje křížek, tak vlastně ten signál prochází z toho patřičného kanálu na výstup. A kdybyste měli ještě vlastně popsat, jak náročná je i vaše práce, vlastně aby všechno fungovalo tak, jak má? To je docela složité, protože rozhlas vysílá v nepřetržitém provozu 24 hodin denně, takže naším úkolem je udržet to zařízení samozřejmě v chodu a nesmí dojít k žádnému výpadku, proto celé to zařízení je zdvojené, má i dvojí napájení, dvojité moduly a máme k dispozici i záložní zařízení úplně samostatné.